Zpěvačka Míša Nosková se nedávno vrátila z Německa. Já jsem jí hned při té příležitosti vyspovídal, jak je na tom s rozvodem. Ukázala se na castingu Phantom Opery. Můj rozvod pokračuje tak, že v podstatě čekáme, až nás rozvedou. Stýkáte se, jste v kontaktu? Jsme s Honzou úplně v pohodě samozřejmě a myslím si, že i Vánoce nějak tak budeme trávit společně, aby jsme Elišce připravili štědrý večer v kruhu rodinném, protože se snažíme dávat jí pořád pocit, že prostě ta rodina funguje, i když prostě třeba nebydlíme s Honzou. Vy máte společný majetek dům. Bydlíš v něm teď nebo bydlíš někde jinde? Ne, já bydlím na Vinohradech v centru a to už bydlím vlastně někdy od léta, takže. S malou Eliškou? I s Elinkou a Linka chodí kousek od tama, chodí do anglické školky, takže mi doma pořád žvatlá v angličtině. Dneska jsi na castingu muzikálu Phantom Opery. Jaké máš z toho pocity? Tak já všeobecně z castingu mám vždycky takový smíšený pocity, protože jsem většinou hodně nervózní, ale pravdou je, že když přijdu na jeviště, tak zaplať pámbu, ta nervozita většinou spadne. Tak já doufám, že to bylo snad aspoň trochu vidět, že spadla. V čem se liší tento muzikál od ostatních? Já si myslím, že jako pro většinu zpěváků, pro většinu rolí je to asi nejtěžší muzikálový part. Ať už je to Kristýna nebo Raul, i když Raul možná ne, ale Phantom určitě. Je to fakt jako složitý zpívání a je to výzva, no, velká.